Takže já vás zdravím u dnešního krátkého informačního videa. Omlouvám se, že to dělám takhle narychlo a bez nějakých grafických úprav. Musím reagovat na poslední komentář pana Josefa Wernera, pokud je to jeho pravé jméno. Já jsem jeho komentář k videu, kde učím se dcerou lítat, nebo dceru učím lítat s tím malým kapem, tak jsem nemazal. Nevím, jak je to možné, jak se mohlo stát, že ten komentář zmizel. Nevím, komu se to ještě stává, ale já jsem nic nemazal. Za prvé na to nemám náladu ani čas a za druhý bych smazal komentář sám, pouze v případě, že by byl vulgární nebo agresivní. Jinak nemám vůbec důvod tohle dělat, takže jestli se někomu ztratil někdy komentář, tak je to asi zřejmě zásah vyšší moci, umělá inteligence, která to vyhodnocuje. Opravdu nevím a omlouvám se za to. Stalo se mně naopak z druhé strany, že přišel komentář, já jsem na něho chtěl zareagovat a bohužel už jsem neměl na co reagovat. Jako kdyby uživatel nakonec ten komentář smazal. To ano, ale obráceně opravdu ne. A ještě musím reagovat k tomu sponzorství. Jestli si myslíte, že za to, že se objevuje reklama jednoho nebo druhého sponzora, mám nějaký příjem, tak ano, samozřejmě mám z toho určitý výhody, mám přístup k výrobkům za jiné ceny třeba, než máte vy. Popřípadě jednou za čas dostanu něco zdarma, nebo s lepší výhodou, ale jestli si myslíte, že úplně z každého zreklamovaného výrobku, který mě dá ať už Smartware, nebo moje RC, nebo Flylusive, mám těžký výdělek, tak na to zapomeňte. Jo, jsou to víceméně odměny za můj strávený čas, který věnuju do toho, abych to pro vás recenzoval, abych vám to nabídnul a dneska jako aspoň už mě někdo dokáže ocenit. Takže ano, jednou za čas mě ten model otestovaný, třeba společnost moje RC, ponechá, abych ho pak mohl používat po delší dobu, abych ho měl pro ty prezentace, pro širokou veřejnost. Ano, používám je, ale když už ho používám a je v pořádku, tak to logo její firmy tam prostě dám, protože stojím si za tím, že ten výrobek prostě dostačuje pro moje účely, že má ty kvality a že opravdu slouží tak, jak má. A to si myslím, že na tom není vůbec špatného. Jo? Ale takhle jsem to chtěl rychle uvést na pravou míru. Prostě dneska čas je komodita, která je hodně vzácná a v mém případě je hodně, hodně žádaná. A prostě jsem rád, že ta protistrana to dokáže nějakým způsobem ocenit. Protože dřív jsem to dělal bez jakéhokoliv ocenění, dneska už aspoň vidím, že za ty roky, co to dělám, se to trošku někam posunulo. Takže to je pro tentokrát všechno, já vám děkuji za pozornost, je to samozřejmě na vás, jestli zůstanete věrný mému kanálu. Je tady spoustu dalších zahraničích, kteří můžou být samozřejmě ještě na jiné úrovni a vězte, že to dělají na podobné úrovni. A ještě další věc. Jsou kanály, kde máte k dispozici určité informace, ale potom, pokud si zaplatíte, podotýkám, zaplatíte členství, tak teprve pak se můžete dostat k nějakému užšímu obsahu. A tohle já nemám jakoby v plánu nějak zavádět, abyste si dostali k lepším informacím, jenom kvůli tomu, abych já z toho měl nějaký peníze. Dělám to furt na stejné platformě, takže to by bylo dobré, aby jsme si to všichni uvědomili. No a teď už je to definitivní konec, děkuji vám za pozornost, omlouvám se za přeexpozicovaný obraz, ale říkám, jedu v autě, narychlo, takže asi tak. Díky za pozornost a mějte se pěkně.